Já si dám od naší čeště, jasně, je to češťa. Jo, cestě do Krumlova na otáčecí hlediště. Otáčíme, ty otáčecí. Ty do prdele, už fakt jakože. Je tady senukačka. Zdar. Bětka. Wendy. Kačko kresly. Co je? A holky za náma, který nechtějí být v videu, takže... Ne, to je jedno. Ale holky za náma, že půjde si někdo... Tomáš, no fuj. Fuj, ty mi necháš do. A Jsi tu na furt někdo prdí. Ano, stále. ne, že to je prostě non-stop. Jedeme jakože ze školy na Bíle, takže já vám dám vidět, až budeme v českém... Ne, nech to. Až budeme v českém ne, vlastně až budeme v Českých Budějovicích. Bude to takhle 60 km cca. Za 60 je ten Krumlov. Tak za 30 km, tak. Takže já vám dám vědět. A už jsme v okresu... Dej mi ty jahůdky. Dej mi jahůdku. Jsme v okresu Českých Budějovice. Takže se mějte zatím, ahoj. Kašenka mi tady nakresla právě smrtící obrázek a řekla, v noci za tebou přijdu a uškrtím tě. Fakt rebelský, jakože aha. To je tak nádherný. Vidíš mi Je to fakt úžasný. Teď jsme nějaký Štěpánovice, nebo co? To je nějaká reklama, Kačko. Holky, kuk. Ahoj. Kačí. Kačeřino. Kačko, kuk. Hej, Kačko, stromy. Jo, já kameruju stromy, jsem fakt rebel. Jo. Ale zahrádka. Takže já se ozvu až... Hele, bazének, ten byl malý, ten bazének. Takže se vám ozvu, až budeme v Českých Budějovicích, jo? Takže čus. Kačka tady právě řekla, že se chce někomu napíchnout na Wi-Fi. Holky, Zuzka a Kačka, Wendy a Mirka, Kačenka, Bětka a Klárka. Ježiš, teď jsem to... Právě mi spát baťoch. A to masivně. Ale baťoch. Právě mi spát Jo, oh yeah. Jsi jahůdku. Je. Něco takovýho. Červený. Jo. Kdo tam vyskočil? Já se zkusím napíchnout tady někomu na tu Wi-Fi. Kačka tam takhle tam vyskočila na můj hlavu. Hele, Bohdan, ty vole, Bohdan. Naše, Bohdan. Žádná zdarma, žádná zdarma. Kukut. Rubí. Kačka se zblátnila. To se na to úplně alergičko. Promiň. Tajná kamera. Fakt tajná, ty. Oh, sakra. To je takový dobrý pohled. A to musíme fotit. Čus, selfie. Kateřina právě tady já se přesně připojila na Wi-Fi. A zdarma, jo, tak jako neber to, že ne? Neber to, radši to neber. Je to nějaký vir. Kurva, už začát. Bav. Kačka tady právě se viděla rebela, protože... Že rohlík prostředka. Jo, prostě je to stračka, že jde rohlík prostředka. Haló! Kukuc. Teď to tam vidět. Nohama? Kukuc. Já tady nikde mám rohlík prostředka. Že už jsme u Českých Budějovic? Jo, Jsme rebelové. jo, jsme. Jo, tam jsme. Tam jsme. No, tak když tam jsou stromy, takže to nejde vidět.
Takže doufám, že tady to video vyjde na YouTube, protože to bylo dobrý. Takže mějte se zatím hezky a čus! Oh. Koně. Tyhle ještě, že jsme to úplně měla. On ti tady okomentoval. Suzi, kuk! Tak, a já vás vyfotím, jo? Pozdě. Počkejte. Dík. Oka. Teď nemůžu kameru. Potom ukážu. Hej! Bětka si nám tady zbláznila. Už jste někdy jel pod hořícím mostem? Ne, ale kde vidíš mosty, vole? Ne, tak jakože já nemyslím jako zrovna teď, ale jakože někdy jsi já pod hořícím mostem. Kateřino, dívej se na kameru, Sirka si dívej. Tady si dívej. Sirky na nějakou kameru. Hele, a ona má úplně stejný mobil jako já, Rebel volá. Já jo, my jsme jeli jednou do Prahy, on tam byl kamion a on začal hořet most pod mostem. Už to bude slyšet, protože jakože já mluvím docela dost nahlas, doufám teda. Já jsem ne. Tamhle vidíte cedule, možná nevidíte přes všechny tlustý hlavy. Ho. Ale je tam cedule, už teda nevím, tak to jsme trošku proklásli, ale nevadí. Vezmeme další. Kuk. Kačko, velká cedule, pojďme to, já ti to natáčím. To neumíte v černobílém. Koukněte autíčka. Hele, už jsme v Českých Budějovicích. No, tam byla dobrý, značka. super, když jsme to. Moje kamera. Co? Neklumová. A zatáčka. To je kruháč jako svině. What? Koukněte ten kruháč. What the fuck it? Hele, free Wi-Fi. Ona říká, já přes vás nic nevidím. Aha. Takový světlo v mojím boku. Jako držím to světlo. Počkej, hele, držím to světlo. Jo. Počkej. Ne, tak ho nedržím, ale teď ho držím. A teď nedržíš nic. Teda jsme se sekli v zácpě. Jej. Kačka, ty vole, jsme na semaforech. Aha. Takže... Teď právě jsme se sekli v zácpě. Kačka, teď jsme na semaforech. Hej, holky, prý taková. Právě jsme se sekli v zácpě. Kačko, když jsme na semaforech. Kuk. Ne, tak jsme v zácpě. Ne, keď tam jsme na semaforech. Kačko, on tě viděj. Ne. Hovno viděj. Natočte si hasiče. Jo, teď nás viděj. Hašiši. Jo, je tady Wi-Fi s názvem žlutý. Kačenka. Taky byla Wi-Fi s názvem Zahráčka. Kačí. No. Tamhle ty si vysunuli. Kačka. Já si všechno kameru. Zavolejte na číslo 777 584 133. Tady je student, jakže to bylo? Agenci. Ještě jednou to řekli. Student agenci. Dáme, že to je její pojčajtí. Tady je Wi-Fi, že já se nemůžu připojit, protože natáčím. Takže za chvilku budeme stavět a... Vlastně jsem to chtěla říct. No já vím. Ale na to nefouká. No já vím. Ale to bude asi poslední ze zastávky video, nebo natáčení, protože vlastně potom, no možná, že potom dělám Kačko a myslím, že to mám tu apku taky, protože nás nikdy neviděla Vltavu. Ji viděla 3krát. 3krát. Ne, kecám, víckrát. Já k ní chodím každý rok a jste 12, ty vole, ona mě šimrá na zádech. Když řekneš, ona mě šimrá na zadku.
je celá 4 takové tričko. Krásný stromy. Halo. Myslím, že to je asi poslední minuta, kterou se vidíme. Potom se radovat i z maličkostí. Ty vole, bude fakt ty vole věcko, to je fakt uchyl. Ty nevím, to lampáč. Hej, budeme kycáčem. Počkej. To je asi poslední minuta, co si... Cože? Takže to je asi poslední uši. To je asi poslední minuta, co se vidíme, ale já tam pak musím dát ještě nějaký video, co jsme už v Krumlově, já nevím, jestli to pokusím dát, protože to bude asi jenom fotky, ty vole, fakt na mě musí furt hrabat. Jo, takže... A teď se přidávám i já. Takže holky všechny pozdravte. Čau. Nazdar. Čau. Čau. Ahoj. Cože? Takže ahoj a pokusím se tam dát ještě nějaké fotky z Českého Krumlova. Takže čau.